Hrajete rádi simulátor na Robloxu, tak dneska mám fakt skvělý, protože jsem na něm strávila 3 hodiny. Užijte si dnešní video, protože je fakt mega dobré, já jsem na tom závislá. Ahoj, já jsem Aki a vítám se uši Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme simulátor, respektive chest simulátor, kdy budeme otvírat chestky, teda respektive my spíš je budeme ničit. Já jsem čekala, že budeme fakt jako otvírat a zase budu klikat jak ten idiot, abych otevřela. Nemusíš klikat. Já, tak dobrý. Stačí jenom kliknout na tu danou čestku a prostě ona automaticky se ti otevře tím, že ní prostě ta tvoje postava neumí bude flákat. A jo, já nic nedělovala, ta postava furt dobře, tak jo. Dobře, občas ano, jsem pabl, přiznávám teda vlastně furt, ale to je jedno. Mě to netukasovalo a si jdu něco přijít, což si myslím jako, že nemůžu. Prosím tě, 125 těch coinů potřebuješ na to, aby jsi skoupila vejce, no. Nevím, jestli ty a ty pěti budou dávat jako nějaký damage taky jako s tebou, nebo jako jak to bude fungovat, ale snad se dostanem, jako co nejdál. Asi teoreticky by měli, ne, jakože to. A tak dobrý, čekala jsem, jakože to bude horší, protože ty čestky nejsou až tak úplně extra drahý, nebo drahý, nemají až tak tolik velkou výdržnost, údržnost, nebo já nevím, prostě cháme se, nebo hápka, ono to zní divně, jak máte popsat sakra, co má čestka, nebo než ji jako otevřete, rozbijete, nebo tak, jo. Dobrý. Chápu. Jsem si pořídila dobrou lepší meč, který má 3 damage, takže což je kde fajn. Kde jsi to koupila? No, ti to hned ukazovalo v tutoriálu. Já jsem tutoriál neměl. A jak to, že ne, vždyť ti to ukazuje, vole, šipka. Je tamhle, to mám říct, ne, ježišmarja. Ježišmarja, já nevím, kdo mi furt říká, ty vůbec nekoukáš na tutoriály. Když ano, to dělám, ale jdu si koupit to peta. Já už nemám, já jsem si pořídila teda už lepší meč. Mám medvídka. Ještě lepší meč. Já jako hned asi do toho budu mít, ono jako co si budem, co jsem si teďka pořídila, tak je úplně wow, dobrý. Ale tak jako už teďka to není až tak špatný. Teďka jsme někdy hráli simulátor, drift simulátor a ten se mi jako, ten se mi nelíbil. Tam to bylo takový hodně zdlouhavý, tohle je lepší. Maki, ten pet ti dá, mě pet dal rovnou 3x prachy, jo? Jdu taky na peta rovnou, 2 si pořídím. Jinak kolik jich může mít equiplejch? Já mám čičinku. Předpokládám, že 3, jako většinou vždycky. To tak bývá. Ne, 4! A druhou čičinku, budeme mít tým čičinek, možná jo. Jo, teďka mě nazývejte tým čičinek. Ne tým čičinek, ty jsi taková ta ženská, která žije jenom s kočkama. Jo, která v 60 zůstane, ve 40 zůstane sama s kočkama, který mě ještě sežerou, viď? Ano, přesně tak. Super. Děláte tady i questy, fajn, takže aspoň za to dostáváte ty gemy a zároveň i coiny. Teďka jsem dostala teda i coiny. Koukneme se na to, jak jsou naše čičinky dobrý. Krát 2 coiny, krát 1 diamantíky, ok. Zase tak dobrý nejsou, Venda si má lepší ty pejsky, to nevadí. Já mám 2 medvědy, 1 králíčka a 1 čičinku. Chceš čičinku, abys měla do party? Ne, já si jdu pro další. A mám tady dokonce index, tak na to se podíváme, pokud, když budete mít něco splněného, tak jestli dostanete jakoby plus dalšího peta. A mám medvídka, jak se čertí, takový jako nasraný vypadal. No jako jo, no. Já mám i pejska, víte co, já ušetřím. Jak to říct, splácám všechny. Já mám včeličku. To je nějaká epic, nebo co dělá? Jak to mám vědět, ještě jsem se na to nekoukala chvíli. Jinak já už mám pět dostatek peněz na to, abych mohl do další lokace. Včelička ti prosím dává krát 5 coinů. Takže mi záviď. Do další zóny nemůžu, protože nemám peníze. Ale co mi bereš moji čestku, ti říkám. Já je nejblíž, já jsem si chtěl koupit nejlepší meč už rovnou. Jo, já jsem se chtěla podívat na ten index, co? Jdem se podívat na ten index, protože ty jsou celkem fajn. A ano, když budeš dobrý, jo, týr, oha. Jasný, co? Teďka se nám, pokud získáme 10 petů každý jiných, jakoby, tak dostaneš plus 10 slotů v pet, jakoby toho, jako baťušku, řekněme. Takže to je jako fajn bych řekla, nebo jakože je to dobrý, asi pak se tam třeba něco změní a dokonce tady máte i rewardy, což je taky dobrý, něco jsme hned získali, tyhle to jsem nechtěla. Já jsem získala teďko spin nahoře mám. S
Jo, já mám taky jeden spin. Oh, my jsme mohli dostat toho peta, vidíte, jak jde tam krát. Ježiši, ten byl dobrý. Ano, já si říkám, že když tady prej, že jo, máš 0,1% na to, že získáš huge čičinku z těch rewardů, prosím, no, jo? No, já vím právě, to by se mi jako líbilo. Jinak musíme pak zjistit, na co máme ty gemy, ty by byly dobrý. Jinak očividně Nikki, která se na nás připojila, tak je nějak v tom dobrá. Já jsem se koukal na začátku, tam máš dokonce zlatý vajíčko, že prej, když ho koupíš, no, tak nebo kupuješ ho za ty gemy právě. Jo, ale nevím, jak to ve finále funguje, no, ještě nevím. Mhm, já jsem teda udělala další questík. Mohli bychom se na to podívat, já mám totiž 13 000 gemů. Což je celkem dobrý, bych řekla. To já mám taky 12,8, no a nechci si radši koupit lepší ten meč? Ten nejlepší meč je fakt skvělej. Určitě vezmu, já mám teďka za 1200 mám meč. Maky, já jsem teďko otevřel jednu čestu a mám 68 000. Tu obří, já mám teďka 15 000, tu velikou teďka dělám. A já nevím, kolik stojí ten další meč. Mám za 1200 meč. 5,5 myslím. 5,5, tak ten si pořídíme, kolik tady stojí pedík? 15 tisíc. Okej, já se jdu podívat na tohle, jinak můžeme se tady teleportnout. Aha, ano, teleport máte zadarmo, což je skvělý, protože to je jakoby vždycky, no, fajn, co si budeme. 5,5 tisíce, mám teda nejlepšího, rovnou se portnem na beach a jdem si pořídit peta. Ještě otevřu čestku, ať mám 30 tisíc, abych si rovnou mohla pořídit dva, protože co si budeme s jedním, to by bylo trapný tam chodit. My máme modrou fišku, trošku mi připomíná Duris. Mně přijde, že to je žralok, ne? Poser, pardon. Co? Ale zjistila jsem Axolotla. To je legendární? Ten je epic. Jsi fakt... Ne, pardon, rare, ale má epickou, jakože že je fialový, chápám se. Jasně, někde jsem to teďko četl a je to pravda, že ten, kdo natáčí... No, nebo takhle, teďko máš štěstí. Teď jsem myslel spíš obráceně. Já vím, že někdo psal, že ten, kdo natáčí, tak tady štěstí nemá. To je pravda. A teď se to vlastně otočilo. Kůrně. To je pravda, v obíčku 100%. To já vždycky nevím proč, ale když točíme Kvindovi, tak mě to jde tak skvěle a on to úplně zesírá. A když točím já, tak je to naopak. Třeba teďka, že jo. Ale teďka výjimečně mám štěstí. To je bhaj, já jsem radši v další lokaci, jo? Já jsem radši podívat na nějaký... Já už jsem taky pro jinak, máme tady upgrade, jsi se ani na to nekoukl, jako. No to je za diamanty. No, teď já mám diamanty. Já mám 12 000, to je k ničemu, víš? Já, to stojí hodně. Magnet. No. Jinak koukám, že tady už je shop na nový meče. O, tady je velká čestka. Tady je dokonce pet je tady za 450 000, prosím, jo? A jako, co si bude, ty peníze jdou celkem jako rychle. Jako dobře, rychle, hrozný, no. Chápeme se tak, jako, že to není až tak špatný, začíná se mi ten simulátor hodně líbit, takže bych měla po hodně dlouhý době nějaký závislácký simulátor. Kurňa, to jsem to zase maky něco ukázal. V celku sis vyhrabal hrob. No, hrob, já jsem si říkal, co jsem si vyhrabal. Já jdu rovnou taky k tobě. Mám nový meč, prosím tě, tady jsem si koupil za 400. Za 400. Ne, počkej, kouknu. Nevím, 400 dává damage. Nevím, kolik dává, kolik stojí, promiň. Jo, vlastně to by se tam už neukazuje, okej. Já tady zničím tu nejmenší čestku, která tady je, a koukneme se na to, zda budu mít na ten meč, protože by to bylo úžasný, jinak strašit, ježiši. Ten axolotl je tak úžasný, trošku mi to připomíná, akorát, že je růžový. Ty růžový jsou roztomilý, jo. Kdo nevíte, tak my doma máme axolotly taky dva, černý jakoby, nebo jsou takový ty klasický černošedivý, nem taková ta basic barva. Jako neříkám, jsou fajn, hezky nám jako vyrostly, teda jsou už jako furt stejně veliký, protože jsou už dospělý. Já jenom 40 coinů, 250 coinů, za 250 tisíc coinů. No. No, pardon, chápeme se. A jako jsou úžasný, teda Venda je zapomíná krmit, takže mi tam chytí všechny rybičky, které tam mám. Už tam mám jako jenom fakt pár rybiček, asi jenom tři. Moje celá populace umírá. Takže tak, no nic. Jdem si tady koupit další vajíčko kaktusový. Common čičinu mám. Já taky mám čičinku, no. Tak jsi úplně... fakt dobrá.
Jo, a máme další reward. Dáreček, přesně. Dáreček, získala jsem teda nějaký kojníky a nějaký diamantíky, není to teda úplně úžasný. Samozřejmě je fajn, že ty diamanty jsou tady jako fakt ve velkém. Já třeba nemám ráda, když hrajete nějaký simulator a ty diamanty se tam jako moc nespawnujou třeba, nebo tak jako, že to je fakt jako ojedinělý, tak to nemám ráda. Jinak máme tady třeba i nějaký statistiky nebo takhle, asi možná maximálně na začátku bych řekla. Nevím právě no moc. Asi nemáme, což jako je škoda, ale co se mi fakt líbí, to je, že vlastně ty teleporty máte zadarmo. Samozřejmě hodně věcí tady máte za Roboxy, ale to nám je jakoby fuč, teda jedno úplně. Jdu ti pomoct čestkou. Mám 1 400 000. Tak se zbláznila? Ne. Můžu si pořídit asi lepší meč? Což jako vůbec nezní špatně. On je za 2 000 000 kousek ještě. Ne, za 1 000 000 tam je podle mě. Ale já ne. Si koupím rozhodně pety, protože chci mít zase lepší, protože ta piška je jako ježiš, ty jsi dobrá, za 10 000 jsi si Maria. Jakože tahle je dobrá, ale 34x34, tak to je lepší. Hele, koupím ještě jednoho, aby jsme vyměnili tu naší modrou rybu za něco, jo, ano. Pavouka. Pavouka, cool. To je hezký. Mně se mi to líbí celý ten styl tohodle simulátoru. Vypadá jako hrozně roztomile, no. Jako je to pravda. Jdem dělat tu obří čestku, ta obří navíc vypadá jako fakt cool, že vypadá úplně jinak a tak. Jako líbí se mi i zatím to pozadí, jako je jasný, že všude ty pozadí jsou stejné, nebo ty různé lokace, protože to si budeme vymýšlet něco nového je celkem složitý a ono už není ani většinou co vymýšlet. Ale líbí se mi to. Tak jo, kolik máš peněz? 1 900 000. Ty zmetku. Jako z tohohle jenom jednoho? Jo, a jo, 2 000 000, tak potřebuju kousek. Ještě potřebuju kousínek, fakt jako 100 000 nebo něco okolo 100 000 mi chybí a můžu si pořídit lepší. A už naděj mám. Ty zmetku. 2 000 000 dává 5 500 damage, což je fakt dobrý. Čup teda to, má je to pokosila, jak, no strašně rychle. A hlavně asi je důležitý tady sbírat rozhodně ty questy, protože za to dostanete vlastně něco a zároveň můžete dělat další. Většinou ty gemy za to dostáváš, což je fajn. No tak to určitě, jinak to malou čestku, tak mám na jedno seknutí. To si děláš srandu. Ne. No tak to máš pak docela hodně rychle, tyjo, na nějaký pety, jo. Věř tomu, jako, vypadá to hodně dobře, já ti tady pomůžu, Venoušku. Ty zmetku, nemůžeš mi to nechat, že jo? A no. Jenom 200 000 jsem dostala, prosím tě. Ok, no tak já si jdu teda taky sebrat, no má ten novej meč, fakt no, je hodně dobrý, ale rozhodně tomu, jakoby i hodně dávají jako velkou hodnotu ty petové, bych určitě řekla. Vezmem tady nějakou, nějaký ty džemy, teda mají hodně velkou. Jak to budeme nazývat? Hápka, to je jiný. No jakoby ty džemy nebo ta čestka má určitou odolnost. No. Tak jak bychom tomu nazývali, že jako jí ubíráš její kvalitu, to zní taky divně. Chceš to prostě zničit. No, jasný. Já furt dostávám samý common, já to nechápu. Já jsem doposavat nedostal nic lepšího než má uncommon, já to nechápu. Uncommon je dobrý, ale to mám dvě. No jo, ale žádný rare nic a Niky tady. Rare, mám rare a já, Ježíš Maria. A já můžu jít do další zóny. Běž do háje. Jdeme tady do candy storeu. Jo, tak ty česky tady už jsou trošku jiný, ty už nedám teda na jeden hit. Ale rovnou se kouknem, kolik stojí další pet, protože ty petové jsou úžasný. Zároveň je tady daily čestka, takže to si taky claimnem. A zároveň teda ještě musím si pořídit další ty meče z té minulý zóny. 1,1 milionu stojí pet. Takže jdeme si pořídit 2 pety. Come on, ježiš, ty jsi šela roztomilá běžička. Ne, že ne, ale přijdou mi tady ty petové celkem jako originální, jo. Třeba takovouhle myš jsem v životě ještě neviděla nikde. A myš dává 37x, takže to je hodně dobrý. I můj axolotl, sorry, už tě nemám. Máme další dáreček a zároveň teda jdu tady pokosit tu obří čestku, která mi teda asi dá hodně zabrat, ale myslím si, že z ní si budeme moc pořídit další meč. Já jsem se koukal, ten jeden meč stojí nějakých 12,5, nebo co to je? Milionů? Jo. Ok, tak to by se možná mohlo splnit. No konečně se můžu dostat taky za tebou. Super, já už budu mít teda kousek tu čestku.
Tady jsem si dělala fotku, že se mi líbí ty moje petové, že mám takhle hezky po dvou, stejný. Chceš stejný vajíčko, a jedno celá chci říct, tak... kolik jsem z té velké čestky dostala? Kolik? 34 milionů. Tak běž do háje. To už není fér. A jako říkám si, prosím. Dobrý, jdu si teda podívat ten lepší meč, kolik stojí. 12 milionů, anebo 65 milionů. Furt dostávám zase jen common. A zůstanu těch 12, jo. 12 milionů je dobrý. No říkám si, jako, že bych si jako asi chtěla pořídit lepší pety. Ono to je jenom o trochu jako lepší, pokud nezískáte jako fakt hodně dobrý, což tam je hodně malá pravděpodobnost. Ale mám teďka hodně peněz, nikam nespěchám, tak mi to jako nevadí, když utratím nějaký peníze navíc. Co já jsem dostala rarovýho? Cože? Běž do háje, jo, děkuji. A ten dává krát 52. Já jsem spokojená a jdu tady na tu velkou čestku znova. Já si myslím, že asi Venda už se mnou hrát nebude, ale mně ne. Se to začíná strašně líbit, takže asi u toho zůstanu celý dnešek. Sice dneska už nemám nic moc na práci, ale asi u toho zůstanu, že se mi to fakt jako líbí lidi. Je mou ovečku. Máš ovečku. Aba roztomila. Věřím. Jako ty petové jsou fakt tady moc roztomilé. Jinak už můžu si pořídit ten nejlepší meč, ale ještě si tady pokusím tady tu čestku, která je rozdělená, jsi si ji rozdělal ty, ale to nevadí. Kurde, dostávám jen podělaný myši, bože. Ale myši jsou dobrý. K to čemu mi bude krysa? To není krysa, to je myška. Je to krysa. Já ji udělám zlatou, já to kašlu. Udělej zlatou. Na začátek. Takhle, spaven, dobrý. Jdu tady na Golden Machine a aspoň to teda vyzkouším. Aspoň vyzkoušíš a zda se to vyplatí. No hele, mám tam myš, 48 diamantů. Ukaž, jak je dobrá. No, kolik máš krát? Nejvíc. Hele, řeknu ti, kolik mám myš. Myš má krát 37 a nejvíc mám 52. To je zmetek, no tak dobrá, no teďko teď jednu, co jsem si tady tam chtěl dát, tak ono se to nepodařilo, kurňa. Což mi máš nejvíc? 52 krát 52. No tak já mám krát 74 žlutý myši. Tyjo, a kolik potřebuješ myší? No většinou 5? Ne, 6? Já nevím, jestli tam je to po 20% nebo 25 nebo po 10%, to asi záleží. Já už taky, ne počkej, já mám? Mně se to podařilo, VTF, tak to byl bůk, tak já mám i ovečku zlatou, takže mám myš a ovečku, myš má 74 a ovečka má 70krát. A tak to je zase dobrý, že aspoň si zjistil to, že si ty, že ty goldový se vyplatí, že ne, vždycky se to vyplatí. No. Oh, tak to si udělám taky, tak tady budu nakupovat, tady hodně budu nakupovat. Mám 60 milionů. Tady mání asi prodám všechno. Ne. Takže máme skoro, máme 100 milionů. Do další zóny mám kousek. Ale můžete, nemůžete otevírat po třech, bohužel smůla. Můžete jenom po jednom, což nevadí. Já si teda, hele, mám dalšího rarovýho. Běž do háje. Děkuji. Ježiš, ta ovečka je sladká, lidi. Já to ode dneška to hraju. To dopadne zas. Ano, přesně tak. Jinak, když se kouknu vpravo, tak tady máte napsaný, kolik jste otevřeli vajíček, což je cool. Kolik jste otevřeli čestek a popřípadě kolik máte coinu, což je taky cool. Líbí se mi ten zvuk toho otevírání toho vajíčka. To fakt? Jo, je, já jsem dostala nějaký cupcake. Jezus, ty jsi taky sladký. No nic, já půjdu dopředu. Zkusit teda goldovýho, zjistíme aspoň kolik toho potřebujeme na ty goldový, sakra, kde to je tady. A já, dostali jsme další věci. Dobře, gold na goldový potřebuješ jich 6. Což není tak hrozný, sice to stojí jako hodně, hele 70%, sakra, to se mi nepovedlo, to nevadí. Tím pádem mám jich hodně, gold jako cupcake je fakt moc hezký taky, bohužel ten nemůžu dát. A tyhle ty se mi nechtějí dávat do goldovýho, kvůli tomu, že jak jsou jenom 3, tak bych se bála, že bych o ně přišla a oni jsou jako dobrý, že jo? No jasně. Jdem se podívat tady na index, pokud už máme, dalších 20, jasný, krása, aspoň se nám to zvýšilo.
No, já bych to tady stejně ukončila, protože nechci, aby to bylo příliš moc dlouhý video. A zároveň, myslím si, že jsme se dostali zároveň jako daleko. A není to tak těžký se dostat i dál, ale budu to rozhodně dneska hrát. Pokud byste chtěli pokračování a zjistit, jak jsem se nějak dostala dál, tak mi to napište do komentářů a hoďte like, protože mě to baví. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.